Tak já myslím, že vykáš na šalinu, vole. Příští zastávka. Osvětlili tu zastávku. To je špica. Příští zastávka Česká. Thank you.
Příští zastávka. Příští zastávka Masná. Ne, co tam zase dělá ředitel kolejí? Tady šestá trojka na trolejovém vedení mezi zastávkama Vosov na Komín a Rosického náměstí je na troleji nějaký igelit obalený, jak fouká vítr, příjem. Ha ha ha!